žádáme cestující, aby nastupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Zvládejme cestující. Osobní vlak číslo 5379, společnosti České dráhy, ze stanice Hlinsko v Čechách, který dále pokračuje ze stanice Havlíčkův Brod, přijede na třetí kolej vpravo od staniční budovy. Pravidelný odjezd 11 hodin 21 minut. Vlak je o 20 minut opožděn. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5379, společnosti České dráhy, ze stanice Havlíčkův Brod, odjede ze třetí koleje vpravo od staniční budovy. Pravidelný odjezd 11 hodin 21 minut. Ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.